Takže vítejte lidi, já jsem Pauli a tohle je video, ve kterém bych vám chtěl ukázat hru Endless Space 2. Na začátek bych opět rád poděkoval vývojářskému studiu, které mi tuto hru nabídlo, abych z ní udělal nějaké video, či odkaz bude v popisku videa, pokud máte zájem. A možná bys mohli dočet, co to vlastně je za hru. Tahle ta hra je v alfa verzi, veřejné alfa verzi a jedná se o 4X vesmírnou strategickou hru. 4X víceméně znamená, že to je velmi propracované, je tam v tom velmi faktorů, které můžou určovat chod této hry. A myslím, že tato hra je velmi zajímavá. Bohužel neobsahuje ještě všechny prvky, které budou ve finální fázi hry, protože jak říkám, je to alfa, tudíž hromada věcí se teprve dolaďuje a tohleto rozhodně není taková hra, jaká bude, až bude dodělaná. Já bych řekl, že proč bychom čekali, můžeme se do toho pustit, takže dáme novou hru, mimochodem tohle je naprosto nádherné, hraje to i krásná hudba, velmi se mi to líbí, teď vidíme, jak to dopadne. Ok, mám tady tutoriál, vypadá to tutoriál, máme zatím jenom jeden, dobře, zvolíme teda tutoriál, že jsme expert. Tak, tady máme tady nějaké určité možnosti, takže první, co musíme zvolit, tak je určitá fakce, nebo určitá skupina lidí, mimozemšťanů, co budeme. Zatím jsou teda ve hře pouze čtyři. Ovšem, plánuje se přidat mnoho dalších a také pochopitelně budete moci si tyhle ty druhy upravit nebo si udělat kompletně nové. Ovšem to bohužel tím není připravené, se všechno bude teprve řešit. Tudíž, abych to nějak extra dlouho neprodlužoval, tady můžeme vidět, jak vypadají lodě určitých skupin a tady mají určitě nějaké určité bonusy. Musím přiznat, že nemám sebemenší dušení, jak to vlastně funguje, co tady má, jaký věci, jaký jsou tady, jaká je tady měna, jaký jsou tady komodity a tak dále, vůbec netuším. Viděl jsem jenom pro pár minut, ale možná mě zajímavé to zjistit. Já bych řekl, že proč ne, tohle vypadá jako velmi, velmi zajímavá postava, takže vybereme si tu postavu, říkám, netuším vůbec, co to znamená, vůbec netuším. Protože dostáváme hromadu věcí. Očividně budeme rychlí, budeme nějací hrdinové, dobře, a budeme dobří bojovníci, který se ničeho nebojí, fajn, proč ne? Dobře, můžu si vybrat barvu? Ok, dobře, modrá barva, proč ne? Galaxie, to se můžu mimochodem podívat tady vedle, dostal jsem k tomu krátký návod, tak aby bych věděl, co je dobrý nápad. Dobře, pro první hru je teda navrhovaná jiná. Jiný druh mimozemšťanů, ale tohle se mi líbí víc. Co se týká galaxie, tak je navrhovaná tahleta. Z typu, že asi tohleto. Říká se, že je malá, ovšem já se nechám střední. Věk, netuším, co je věk, řekl bych, že ano, je to tak, je to věk celého vesmíru. Tudíž necháme normální, constellation, unikátní, dobře. Myslím, že asi pokročilé nepotřebujeme. Tak, máme tady 6 protihráčů, dáme si 4, aby to bylo jednodušší, přesně jak mi tady návod radí. Obtížnost máme normální, proč ne? A dobře, já bych řekl, že můžeme začít, to vypadá docela dobře, pojďme se do toho pustit. Uvidíme, jak to dopadne. Takže, ok, zatím velmi zajímavý obrázek. Kam je to docela rychle. OK. Výborně, jsou to rychle. Máme tady kapcénu. Had we not discovered the virtual relics, our tale would have ended there. By their grace, we were elevated. And we strive to serve their memory. Yet, in our moment of exaltation, a false prophet arose. The heretics summoned ancient demons and corrupted the faithful. But we refuse his lies and reject his accusations. We will see the heretic drown in his blasphemies. He will not break our will and bring ruin on our church. Only then can we shed our mortal cloth and rise. Endless.
Musím říct, že tohleto bylo velmi, velmi působivé. A tomuhle bych se hned dostal, akorát bych chtěl říct teda, že pokud jste nepochopili, o čem to je, tak má nějaká historie těchto těch lidí, nebo budu to asi říkat lidé, když to nejsou lidé, dejme tomu, že vlastně to jsou lidé, protože ano, tak jsou to lidé, tak víceméně jde o to, že jsou nějak strašně nábožensky založený a měli mezi sebou nějaký problémy, ale už to vypadá, jsou to v pořádku. A nám půjde o to asi, aby se nám dál dařilo nějaký rozvoj. Ok, tohleto si můžete určitě přečíst, trvalo by to asi delší dobu a obzvlášť bych to musel ještě překládat, tudíž, fajn, máme to tady. Máme teda, objevili jsme nějakou planetu. Dobře, objevili jsme planetu, dobře. Co to tady máme? Ano, to jsem říkal, že v podstatě jsme nějak strašně pobožní, jsme velmi odlišní k ostatním druhům. Fajn. Tady to je docela důležité, co se týká gameplay, protože naše populace neporoste pomocí jídla, ale pomocí nějaké esence. Dobře. Dobře. Fajn. Děkuju mnohokrát. Takže, tak musím říct, že tohle je další věc, která je opravdu velmi, velmi pěkná. Velmi pěkné. Opravdu velmi pěkné. Tady máme nějaké planety, které, o můj bože, oni se točí. Wow, ono to funguje. Co je tohleto? To je, jsou mé lodě? Ok, jak říkám, nemám se menší dušení, o co se tady jedná. A, že to jede na kola. Tudíž něco jako civilizace, dobře. Vypadá to, že tady máme nějakou měnu. Dust, dobře, máme tady ten nějaký prášek, dejme tomu. Což bude měna, tohleto je influence, tudíž influence, dejme tomu, protože nejsem schopný najít rozumné slovo na přeložení. Tam tady máme dál Titan, Hyperium, což netuším, co znamená, Adamantian, ok, typu pojď nějaké rudy, antihmota, fajn, další úžasná ruda a další úžasná ruda, pravděpodobně ruda. Dejme tomu, tohleto je teda naše esence, což je něco jako jídlo, akorát že my hold z jídla nežijeme, což dává asi trošku smysl, když se podíváme na naše lidi. A tohleto je Arx, ok. To je asi docela důležitý pro naši rasu. Takže. Ok, nemám se mi čím, co to znamená, nevím, to zjistíme. Koukám, že nám chybí výzkum. Můžeme očividně zkoumat, ano. Dobře. Dobře. Jo, tak to fakt už nepotřebujeme. Co tady máme? Jsou tady tři skupiny výzkumu. Dobře. Co to tady máme? Tohle to jsou možná věci, které už máme. Tohle to pravděpodobně ještě nemáme. Dobře, farmy. Botanika. Myslím, že tohoto je důležitá věc na začátek, jsem tak tady zjistil z toho tutoriálu. Takže o co tady jde? Dobře. Výborně, budeme potom moci začít kolonizovat planety. Tropické planety. Tudíž to mi přijde jako dobrý nápad na výzkum. Jedno kolo? Jestli to je jenom jedno kolo, tak to je docela zajímavý. Myslím, že čtyři kola. Fajn. Tak to je dobrý. To je nejlepší, co tady. Aha, tak to je naše... Ježišmarja, jak to mám říkat? Naše říše. Fajn, to zní docela dobře. Co to máme? Populace jedna. Systémy, které vlastníme jedna. A nějaký hrdinové. Dobře, armáda. Nic za švatím nemáme. Fajn. Zajímavý. Co dál? Tohle vypadá jako politická stránka. Všichni jsou náboženství, všichni jsou věřící. Máme tady nějaký zákony. Ježišmarja. Máme tady nějaký politické strany. Nějaké určitý akce.
Volby. Dobře, to vypadá se ekonomika. Ano, to vypadá na ekonomiku a na obchod. Dobře. Ekonomika. Ježišmar, ok. Ekonomická stránka, tohle je výzkum, pokud se nepletu, ano. Tohle to budou naše lodě. Tu naši hrdinové očividně, kdyby to jsou nějaký generálové, to by mohlo znít lépe. Tohle to zatím nemáme, jsou questy, dobře. A tohle to jsou diplomatické operace, fajn. Dobře, to jsme zjistili, co znamená co. Co je tohleto? Co je tohleto? To je... Dobře, chci tebe. Tebe? Co s tím můžu udělat? Expedici, dobře. Sondy, expert... Dobře. Takže potřebuji, aby si prozkoumal... Tohle? Jdeme tomu? Výborně. Výborně, výborně. Ty? Můžu dělat co? Já bych se všim, co to je za loď. Ok, můžeš. Ty můžeš taky prozkoumávat očividně. Takže... Ok, vezmu tebe. A... Automaticky zkoumej. Ty... Víš ty co? Taky radši automaticky zkoumej. Dopadne to asi líp. A vy, typuju, že jste... Co vy jste? OK, fajn. Tudíž vás tedy asi nechám na pokoji. Teď máme planety. Tohle je naše planeta. Naše domovská planeta, pravděpodobně. Dobře, dobře. Naše domovská planeta, co tady máme? Co tady máme? Tady nějaký věci. Tohle to bude pravděpodobně jídlo, nějaká technologie. Ta technologie produkce, tohoto je ten prášek, nebo měna, věda a influence, fajn. Tady o tom víme nějaký... výborně, tak je na stejně, aby to někdo šel zkontrolovat. A objevil tam něco, aby jsme věděli, jestli to můžem osídlit nebo ne. Tady máme tady nějaký věci, můžem tam přijmout. Paráda, nějakýho... správce, nebo jak to můžeme říkat. Proč ne? Population scan. OK. 33% plná je tahle ta planeta. Dobře. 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 Tak. Ne, jsem nechtěl. Musím říct, že to je velmi... Ne, ježišmarja, já jsem to trošku ztrácet. Velmi zajímavý. Velmi zajímavý. Tak, to jsme ještě se nepodívali, co je tady. Failed? Ok. Nic zajímavého jsme neobjevili. Dobře. Získali jsme tohodle typka, fajn. A... dobře, fajn. To je tohoto. Nastavení... Ok. Nejmůže, co jsem jako extra udělat, pak ještě tohleto. Aha. Titan. Expedice, jo, to jsem nastavil tady. Aby to musíme ukončit kolo. Uvidíme, co to udělá. Musím se přiznat, že moc neduším, co dělám. Budu ho muset objevovat. Co s tebou? Ty automaticky objevuješ. Je tady nějaká možnost, jak něco třeba postavit nebo něco takového na téhleté planetě. Což je naše domovská planeta. Můžu něco postavit? Je to opravdu pěkná planeta, to bez pochyby. Co kdybych chtěl začít? Aha, okay, to ještě nemůžeme dělat zatím. Co kdybych chtěl něco postavit? Ne. Stavit se nebude prej. Nikde. Můžu... Fakt, tady máme loď. A můžu ji nějak třeba postavit. Nevypadá to úplně, že bych mohl.
Tudíž tady zkoumáme, dobře, k čemu mi to teda bude? K čemu mi tohle teda bude, když nemůžu... Tady není... tady. Mám to. Takže, výborně, nějaká farma. Dobře. OK. Navrhuji postavit farmu. Tady? OK, teď jsem něco někde... Jo, takhle to funguje. Začínám pomalu a jistě tušit. Takže. Děláme tohleto, potom bych chtěl postavit farmu. Ano. Nějaký jídlo, což je vlastně úplně k ničemu. Tudíž radši tohleto, aby jsme dostali víc toho, co je pro nás vlastně jídlo. Fajn. Takhle to teda funguje. Vypadá to, že naše lodi něco objevili. Objevili jsme tady další systém. Výborně. Ty jsi dokončila průzkum. Expedice. Ale výborně, řekni nějakou planetu. Další nějakou planetu. Typu, že asi teď to tady bude celkově zkoumat. Je to docela zajímavé. Tam na všech těch planetách je hodně prostoru, se týká jídla. Tudíž signál, atmosféru a terén. Zkontrolujeme atmosféru tyhle planety. Výborně, atmosféra, mají 2 měsíce a dostali jsme nějaký materiál. Můžu prozkoumat, můžu tam poslat signál. Prvně zkoumáme, jestli tam nějaký život. Možná, něco jsme dostali. Nevím, jestli to je... OK. Zajímavý. Proskáme atmosféru tady. Atmosféra... metalická voda. Tudíž to bude asi něco, že místo vody tam bude metan. Nebo něco takového. Takže aslo bude menší střih a můžeme teda pokračovat. V našem hraní, které teda bude rozhodně zajímavé, protože musím říct, že netuším, bychom skončili opět. OK, ale pojďme. Tam je další kolo. Vidíme, jak to pojede dál. Tady je ta naše jedna pravděpodobně průzkumná loď. Dál pokračuje a zkoumá. Dobře, udělali jsme určitou expedici na nějakou planetu. A atmosféra, opět jsme tam našli metalickou vodu. Auto jsme byli u této metalické vody. Což jsem tvrdil, že může být nějaký metan, že ano. Pravděpodobně. Na co to číslo, je to dlouho, jsou tam nějaké bonusy v tom případě a dostali jsme nějaké věci díky tomu. Fajn. Ty máš teda pravděpodobně ještě co dělat, ty asi taky. Jak vypadá naše planeta? Pracujeme na tomhle tom, potom jdeme pracovat... takhle. To se dělá nekonečnou dobu, to úplně nepotřebuju. To úplně nepotřebuju. 50 populace. Co by sem tady sotra mohlo hodit? Tím přemýšlím, tak to opravdu vůbec nepotřebuju. Potřebuji nějaký lodě. Já se tím nepotřebuju. Proč bych neudělal tohle? To vypadá jako docela přijatelná věc, která by se mohla hodit. Construction completed. To je tohleto. Paráda. Paráda. A kde pak jsme teda teď a co se tady děje? Akademie. Výborně. Tady se teda prostě s těma hrdinama nějakým způsobem, dobře. Akademie byla založena nebo objevena, dejme tomu, nějakým neznámým druhem, což neznáme. OK, máme quest, mám takové tušení, že tohleto, fajn. OK, hromada textu. Máme zlikvidovat všechny piráty. V našem okolí.
Dobře, to jsem ochotnej a možná i schopnej udělat. Tudíž. Moje, dejme tomu, nevím jestli bojová loď. Čekal jsem, že mi to třeba někde ukáže. To je třeba žádný piráty nikdy nevidím, ok. Zkusíme teda je, zkusíme je, sem? Ne ty. Jo takhle. Jo takhle. V tom případě já bych potřeboval ještě jednu takovouhle loď. Třeba ještě jednu takovouhle loď. Tudíž tohle asi tak nakonec. Ok, fajn. Tak nakonec neuděláme a uděláme. Co vypadá... Sakra, mějte nějaká možná, abych si vlastně nějaký informace o té lodi větší? Pravděpodobně ne. Tok 27, tok 27, to je podle pohyb 5, 5, 18, 18, 1, 1. To je skoro to tež, až na to, že tahle ta má víc HPček. Dobře, uděláme tuhle tu loď. Dokončili jsme výzkum. Máme výzkum hotovej. Tudíž co uděláme dál? Co by se tak jakože mohlo hodit? Co by se tak jakože mohlo hodit? Botanika. Nestabilní izotopy. Proč ne tohleto? Mohlo by se nám hodit nějaký efektivní štíty. Dobře. Dobře, počkáme se dát tam tahleta loď. Připraví. A bude funkční pohybu. Proč ne? Celá pro mě dobrý nápad. Dobrý nápad. Uvidíme, dobrý nápad. Netuším, co je dobrý nápad. Ale my se to uvidíme. Takže dokončili jsme tohleto, dostali jsme, wow, 100 z Empire Dustu. Dobře, zajímavé, zajímavé jméno. Ty nemáš co dělat. Tahle loď nemá co dělat. Takže. Můžu vypustit sondu. Dobře, vypustíme sondu, která platí tudy. Paráda. Máme ještě další sondy, vypustíme ještě další sondy. Tak, pustili jsme nějaké sondy, které tady budou prohlídat. A... OK, a tím nemůžeme očividně nikam dál. Dáme něco, co bychom dál mohli pohlídat. Tudíž... OK, zatím nic nedělej. Nic nedělej. Víme, co udělají ty sondy. Vůbec netuším, takže bude zajímavý. Ano, toho asi musím se zmáčknout, takže běž automaticky prozkoumávat, to není potřeba. Automatický průzkum, ty sondy pokračujou. Ano, objevili jsme nějaký systém v dáli. Tenhle pravděpodobně. Dobře. Nevadí, já věřím, že to někdo udělá, když mám automaticky všechno daný. Věřím, že to někdo udělá, jsem ještě 7 kol, když postavíme další loď. Fajn. Zatím nenašel žádný piráty, který mi tady trošku štvali, to je zatím dobrý. Tím asi nemusíme štvát. Tak, OK. Dobře, akademie z nějakého důvodu roste její síla. Dejme tomu. Naše průzkumy na lodi tady někam jedou. Přijatelé, co jde ty sondy malý. Malý sondy právě dosondovali, objevili nějakou, objevili trošku zajímavých věcí, ale ne úplně extra hodně. To bych možná taky mohl občas udělat, že ano? Když si zkontrolovat tyhle ty planety. Fajn, planety. A objevili jsme asteroid. Velmi pěkné. Tady máme další. Okay, to nevypadá úplně dobře. Taky nevypadá úplně zrovna dvakrát dobře. Tohle vypadá ovšem zajímavě. Tady jich bylo opravdu hodně a tohle planetu můžeme kolonizovat, fajn. To úplně ne. To úplně taky ne. A další planetu, kterou můžeme kolonizovat, je tady hodně. Výborně. OK, nemůžeme kolonizovat, nemůžeme kolonizovat.
Nemůžem kolonizovat. Fajn. Hromadu planet nemůžem kolonizovat, ale to nevadí. To je hodně, taky kolonizovat můžeme. Jako třeba tuhletu. Paráda. Ok, tak tohle to pochybuju. To opravdu pochybuju, ale zatím velmi, řekl bych, zajímavý. Tak bych to podal. Ok, dokončili jsme tím nějaký výzkum, to je trošku malý tady. Dokončili jsme výzkum, to znamená, že můžeme udělat lodě nějaké. Bojové lodě. A nějaké obranné lodě. Dobře, to není asi špatný nápad. Takže co dál? Akademie. Já bych řekl, že akademie, to když udělali nějaká další rasa, tak pravděpodobně akademie bude docela důležitá, jak nad tím přemýšlím. Takže akademii beru. Akademii můžeme zkusit udělat. Není zase takový problém. To jsou naše questy. Zatím teda nemáme úplně co dělat. Naše lodě pokračují v průzkumu. Se můžu podívat sem. Podíváme se na ty planety. Můžeme kolonizovat. S tím, že nemůžeme tu kolonizovat, proč jsme ji nemohli kolonizovat? Tuším. Nebo není myslím nekolonizovatelná, ale je prostě ne úplně ideální. Tak bych to řekl. Ještě dvě kola. A budeme mít naší loď, která je víceméně opět průzkumná, ale se týká útoků, tak je jedna z nejlepších, které jsem mohl udělat v tu dobu. To má pravděpodobně lepší. Ale malá civilizace, nebo méně pokročilá civilizace, objevili jsme méně pokročilou civilizaci. Paráda. Kde pak jste tady? Vypadá, ty lodě jsou takový trošku zvláštní, musím uznat. OK. Fajn. OK, nemůžeme s nima nijak nic dělat, já také kliknu. OK. Můžu s vámi něco obchodovat trošku? Ne. Pochopíte, jsem tak ještě četl, tak diplomacie je opravdu ve velmi raném stádiu, tudíž nedá se od ní nic extra očekávat. Ale postupem času bude diplomacie určitě celé důležitější a lepší a lepší. Tak, výborně, co pak máme dál? My jsme hotovou naši loď. 20% galaxie jsme už objevili, dobře. Dokončili jsme jednu naši loď. A náš hrdina má level up. Já můžu dát nějaký skill. Paráda. Co mu dáme za skill? Tuším. Proč ne? OK. Fajn. Náš hrdina je mnohem lepší. Fajn. Tudíž, co můžeme začít stavět teď? By to chtělo asi nějakou bojovou loď. Tak můžeme postavit tohle. Taky všechny ty budovy, které by se nám tady mohly hodit, pravděpodobně. A lodě můžeme stavit teda po to. To podle mě není vůbec špatný nápad. Jak to pojede dál? Okay, dokončili jsme opět výzkum a hromadu dalších věcí. OK, našli jsme planetu. OK, vypadá to velmi, velmi pěkná planeta, očividně. Další velmi pěkná planeta. Paráda. A objevili jsme i jednu další rasu. Výborně. Děkujeme. Končili jsme výzkum. Můžeme poslat teda ambasádu a muzeum. Dobře. Další to by se možná mohlo hodit. Tak by mohla být... Intergalaktický supermarket. To nemůžete říct, že zní špatně. Intergalaktický supermarket. Máme tady. Ano, tak tady oni bydlej. Pěkný. Rozhodně velmi pěkný. OK, každopádně. Toto video ukončíme tady. Pokud se vám video líbí, dejte určitě like, mě potěšíte. Já se naučím a těším se zase příště. Takže zatím.